Okay. A když tam bude nějaká příšera, tak to ukáže červený. Dobře. Jinak dávejte si bacha, jsou tady písky, co vás cucnou, jo? Koukejte se Jak na poznám? A bacha, drej, Dole, Pičo, včely vyjebaný. Ty vole, no. Ty Já vole. Mám tam... takový pocit, že to je na druhé straně, vole. Jo, ty vole. Do prdele! Vole, Drej! do piči. Kurva! Píkala mi to. Já Tam jsem všechny může spadl kvak. dolů, vole. Jak to, že to přelezlo tu propast do prdele? Utečeme spolu. Pojď. Ne, bacha, tady je Ty tvoje. vole, ty vole, ty vole. Ty vole, ty vole, ty vole. Co tam je? To je něco, nějaký svítivý oči, černý, velký to je. Co? Čo, kurva! Čo? To si úplně taky posledně, co to viděl poprvé. Ty vole. To nic, tam už nemůžem. Můžem to No tohle. Tak ji zabijem. No, máš Jo, taky myslíš? ceduly? Nemám. Jo, mám to zkusit? Dobře, ale Jo, jdi se, ať tady dám toto. Jo, všechno To je ten vydej. klíč. Jo. Ale nejsme tady moc dlouho. Pojď a jdeme tam, pojď, jdeme to rozmlátit a pak Jdeme, utečem. jdeme. Pojď. Tule, dej mu! Čo? To není on. To není on. Počkej, jak Toto není ten. No to bylo ono, fuj, jak to kouká hnusně. Ne, to není ono. Je To to není ono. ono. Ne, tam byl ještě jeden, hnusnej, větší. Aha. Pojď. Pojď za mnou. Dobrý, asi dobrý. Ne, tady je, tady je. Jaký je chill. Tak jdeme zpátky, už je tmá, pojď. Pojď za mnou, Koku, tady. Tady, pojďte za Jo, mnou. okej. Já budu piči. Ezo. Ezel, pojď. Dobrý, easy. Tule! Tam bych moc nelez teďko, když to tak slyší. Každopádně na jeho počest se. Kde jsi? Já jsem teď u toho vašeho vchodu hlavního. Do prdele, Koku! Piči, rychle! Počkej, tady je slime! Pane bože! Ty vole! Tam je ještě ten slime čuráckej. Bacha, tady je mina. To je mina! Máme druhého dobrovolníka na miny. Ty píčo! Nic, no, druhý se mrtvej, čau. Tady jsou ty... Co tam je? Au. Vyžoval Rodrigo. Něco tady hrozně dupe. To víme. Ukým open. Tady nahoře je něco. Tak. Pičo, vole, teď ta svině nutná. Drej. Ne, drej. Ona se odnesla, počkej, já jdu pro tu značku a pro ty věci. Ale nebál se to, je to frajer, vem to jádro, vole, zdráme to jádro, vem to jádro. Fuj, Dobrý. Jsi to nepotkal? Jsi to nepotkal, kámo. Co? Víš na?
To vede jak na piči. Počkej, tady je nějaká Kristinora. Co? Počkej, ty to máš vlastně bez zvuku. Jsem opice. Víš ne? To neznělo moc dobře, že? No, neznělo to moc dobře. Má to zkusit? Jo, buď jak Iron Man a doleď do vesmíru. A klipni si to. Či, ono už to bouchne. Ne, ty píčo! Ono to bouchne. To tebe vyjalo, to mám. Viděl jsem to. Jo. Já jsem doběhl dolů a já říkám, to nevidí, měl jsem pece na Pak umřel. Greta. Aj. Problém. Vyjme. Vizione. Kde je ta tureta? No, dívej, já tady pojď. Tady! No, tady, chtěl. Skoč? Proběhni, nebo zůstaň, čau. Šel nám týpek. Tam vstupí do hejká, vole. Ty píčo! Čau, kaku. Ahoj. Do prdele! Ne, to je tam ta skřínka, jo? Čo, zdrej. Pes. Po schodech nemůže. Do prdele! Může. Na po schodech. Potop. Co mi říká, že Adam nemá rád malý holky? Hnusný jako prase. Proč to běhá jak Usain Bolt, skurvenej? Otevřete! Čuráci, dělej! Proč řve ten dement, vole?